vůbec nemám možnost jako najít zaměstnání. To jméno moje je tak prostě zprofanovaný. Nahrávku z té školy, ke které se dostal, taky zmanipuloval, sestříhal. Chodili i dopisy, kde mi třeba vyhrožovali smrtí. Už k tomu pracovně právnímu soudu, k tomu občanskému soudu, už jsem měla figurovat zřejmě jako trestně obviněná. Dobrý den vám všem, kteří sledujete Paralelně.cz. Dnešním tématem bude svoboda slova. Jistě si pamatujete, že loni v dubnu byla vyhozena z práce jistá paní učitelka z Prahy 6 za to, že dětem v hodině slohu vyprávěla o situaci na Ukrajině trošku jinými slovy, než je ten vládní narrativ. A já tuto paní učitelku mám dnes tady ve studiu. Dobrý den, vítám Martinu Bednářovou. Dobrý den, děkuji za pozvání. A já bych se vás chtěl zeptat, protože v současné chvíli víme, že na vás bylo podáno v lednu trestní oznámení, že vás obvinili z trestného činu popírání, schvalování a ospravedlňování genocidy, ano. Což je naprosto absurdní, hlavně pro ty, kteří se seznámí s tím, co jste vlastně v té hodině všechno řekla. A pojďme tedy chronologicky. Vy jste tam samozřejmě mluvila o tom, co se stalo v Oděse, o těch událostech z roku 2014, kde skutečně došlo k tomu, že bylo upáleno mnoho těch separatistů. Ano, ruskomluvících. Je to věc, kterou nikdo nepopírá, ta se skutečně stala, stejně tak jako ty události, které tomu předcházely, kdy po Majdanu, v tom období mezi Majdanem a začátkem té Putinovy speciální vojenské operace, umřelo v tom Doněcku a Luhansku přes 14 000 lidí, nebo respektive bylo zabito. Zabito, ano, zabito. A díky těm ukrajinským nacistickým půdkám, které neustále odstřelovaly tyto oblasti, zároveň bylo zmrzačeno přes 8 000 lidí. To jsou věci, které nelze popřít, protože i lidskoprávní organizace, včetně Amnesty International, o tom mluví. A jsou to fakta. Vy jste teda mluvila o faktech. Mluvila jsem o faktech, pak teda o to spornější nebo o to horší je, když říkáte, nikdo nepopírá, protože tohle je jedno z mých vyjádření, za které jsem tedy byla obviněna z popírání, z pochybňování. Ospravedlňování genocidy a... On nikdo nepopírá, ale přesto... Nikdo nepopírá, ale obvinuje, ano, obvinuje se nebo žaluje se za to, ano. Takže... Pojďme tedy chronologicky od začátku vašeho případu až po dnešek. Nejdřív bych se vás chtěl zeptat, jak vlastně jste se k tomu vůbec dostala, jak to vzniklo, ta situace? No, já jsem češtinář a... 30 let mám praxe na základních školách, na střední škole a v rámci tedy českého jazyka se vyučuje i stylistika neboli sloh. A prostě jsou nějaké pravidla, dříve to byly osnovy, teďkon je to tedy školní vzdělávací program a tam je jasně stanoveno, prostě dáno, co tedy ten učitel musí žáky odučit. A jedním teda z toho školního vzdělávacího programu jedním bodem je mediální gramotnost a rozpor tedy mediálního sdělení a reality. Je to velmi aktuální téma a pokud chcete tedy jako odučit tuhletu hodinu a nějakým způsobem vtáhnout děti do debaty, tak musíte zvolit téma, které je medializované, které prochází tiskem, kde ty děti mají k němu co říct, minimálně občas se s ním setkají. Což takže z toho 5. dubna, kdy se ta věc udála, tak rozhodně bylo velmi medializované čerstvý, téma. Ano, ano. Ano, takže jsem vlastně se pustila do tématu situace na Ukrajině, protože neustále, když čteme prostě mainstream média, tak to vypadá, že Ukrajina se objevila a vůbec situace a svět, že začal tedy 24. února
2022. Ale ono předtím samozřejmě něco předcházelo nějakým akce způsobem. Bez reakce. My víme, akorát to jsou zrovna fakta, která mainstreamová média, které jste zmiňovala, vůbec nechtějí neuvádí. Prezentovat ano, lidem. Ano, přesně tak. Takže a přesně na tohle jsem se zeptala dětí. Tam se objevily naprosto bezkontextové u nich nějaké informace, byly neznalí, neměli vůbec prostě historické souvislosti, čili spíš z nich vypadávaly jenom takový titulkový výkřiky do tmy. Jo, přesně, přečtu si nadpis a už vím, co tedy jako k tomu. Ty děti, to byly osmá nebo sedmá třída? To byly osmáci. Osmáci. No. Takže já si myslím, že ta Ukrajina, že to bylo prostě ukázkové téma, na kterém šlo demonstrovat silný vliv médií vůbec na myšlení žáků, na jejich vytváření světonázoru, na ovlivňování jejich postojů. Jo, čili vlastně ta Ukrajina nebo ta otázka Ukrajiny by nás dovedla k celé řadě dalších otázek. Jo? Například třeba, proč se nedočteme o ničem, co předcházelo tomu 24. únoru, proč zmizely staré články i z takzvaných mainstream médií, proč některé texty jsou nebo články jsou zablokované. Určitě bychom propagovali i mezipředmětové vztahy, protože bychom se dozvěděli nebo řekli bychom si, co je to cenzura třeba. Jo? Zamysleli bychom se nad příčinami, proč to tak je, proč některé informace jsou mazány a proč jsou nám odpírány. Prostě jim chtěla vysvětlit, že každá mince má dvě strany a že mainstreamová média ukazují pouze tu situaci jedno. Pouze v tom světle, v jakém chtějí, nikoliv, že by prezentovali i ta fakta, která se jim zrovna nehodily do toho jejich narrativu. Ano, přesně tak. A pojďme tedy dál. Co následovalo? Co na to paní ředitelka? Nebo ještě předtím, jak se vlastně vůbec k ní dostala ta nahrávka? No, a nebo vůbec, jak se dostala do médií, to mě taky zajímá, jak se, pojďme to probrat, tak nejdřív třeba, jak se dostala. Ono vůbec jako nahrávka, jak vůbec mohla v hodině, kde tedy jsou daná nějaká pravidla vůbec ve škole, školním řádem, jak vůbec mohla v hodině vzniknout nahrávka, když to bylo prostě naprosto bezprecedentní porušení školního řádu, pravidel školních, a ty děti ještě za to byly prostě adorovány a glorifikování, jak to byly hrdinové, že nahrávali prostě o hodině kantora. Najmon si nahraje Jurečku a je to snad jeden z dalších smrtelných hříchů. Ano. A přitom tady děti byly adorovány za to, že si ve hodině udělali nahrávku toho, co jim říkáte. Přesně tak. To je dneska je to jak kdo a jak koho si nahraje. Tak, přesně tak. Jo. Takže vznikla tam nahrávka z té hodiny. Ale zajímavý bylo, a to teda musím zdůraznit, že nahrávka začala vznikat v okamžiku, kdy jsem hovořila o rozpadu Sovětského svazu. Mm-hmm. Jo? Takže pokud tam chce někdo tvrdit, jak ty děti se chtěly ochránit a jak neviděli jinou možnost, než nahrávat kantora, tak všechna tvrzení, že si chtěli bránit nějaké manipulaci, tak jsou samozřejmě lichá a naprosto nesmyslná. Takže každopádně bych zůstala u toho, že hrubě porušili školní řád a místo tedy, aby byli nějak potrestáni, tak jim to bylo přičítáno jako hrdinství, byli tedy adorováni. Jo. A co je tedy vedlo k tomu, aby nahrávali v té hodině, tam samozřejmě můžu jenom spekulovat. Následně se tedy ta nahrávka dostala k paní ředitelce a jak na to reagovala paní ředitelka? No, ona se ta nahrávka dostala k paní ředitelce, to není úplně tak přesný vyjádření. Tohle se stalo, teď mluvíme o 5. dubnu, druhý den, to bylo úterý. Ve středu si vzpomínám, že jsem byla ještě v porotě na nějaké literární soutěži a ve čtvrtek, to znamená 7. dubna, jsem přišla do školy a byla jsem pozvána do ředitelny, aniž bych teda tušila, proč. No a v ředitelně už seděl tedy, jak si řekla bych, rozvalen na gauči pan Kroupa. To byl otec jednoho ze žáků, kteří tedy se podíleli. Má něco společného s tím Jankem Kroupou? Je to jeho bratr. Jeho bratr, jo? Bratr toho reportéra. Ano, je to jeho bratr. Tak a
ten sebou tu nahrávku přines. Čili já do téhleté chvíle jsem neměla o žádné nahrávce vůbec ponětí, tušení. No a vlastně on tedy přišel do ředitelny a teď mě tam začal vyslýchat. Nejprve jsem teda vůbec nevěděla, jako čeho se jeho výslech týká. Byla jsem z toho překvapená, zmatená, protože to byla naprosto nedůstojná situace, aby on tam seděl někde na gauči rozvalen, založený ruce. Já jsem tam proti němu seděla někde na nějaký židličce na štokrletě a on mě tam vyslýchal, takže opravdu prostě situace naprosto nestandardní, nedůstojná a vůbec prostě, a tady tedy vyrukoval s tou nahrávkou, začal tak, já mám tu hodinu nahranou, tak jsem se začala podivovat, říkám, jak můžete mít nahranou hodinu, vždyť přece tam existují nějaká pravidla a tak dále. No a říká, no ale vám tu nahrávku nepřehraju. Tak to mě ještě víc teda zmátlo, znejistilo. Říkám, pro boha, tak když máte nahranou moji hodinu a máte k tomu něco, nějaké připomínky, no tak samozřejmě bych tu nahrávku měla mít možnost vidět. Přehraju to jenom paní ředitelce. Tak jsem tedy vyčkávala, jak na tohleto zareaguje vedení školy, protože to asi, když tedy se něco takového přihodí, tak bych asi očekávala teda reakci jinou. Nicméně teda paní ředitelka mě poslala pryč z té ředitelny a řekla panu Kroupovi, že tedy si tam přehrají jako spolu v soukromí. To bylo takové o vás bez vás. Bylo to on, a následně teda paní ředitelka zareagovala tak, že vás vlastně dala nebo vyřadila z toho učebního procesu, že jste byla tuším na překážkách? Nebo ano, já jsem vlastně šla během toho, co se v té ředitelně potají přehrávaly tedy ty nahrávky, tak jsem šla odučit další hodinu a když jsem se o přestávce vrátila do té ředitelny, tak mi paní ředitelka říkala, že druhý den už ať do školy nechodím. Ptala jsem se na základě čeho, jestli tedy se k tomu můžu taky vyjádřit, jestli budu mít nějakou možnost bránit se, říct tedy k tomu svá stanoviska. To mi bylo zamítnuto, odepřeno a striktně jednoznačně zítra už nechoď. A jak jste se tedy bránila dál? Co následovalo? Podala jste žalobu na soud ohledně de facto pracovně právních záležitostí? Ano, já jsem podala žalobu za neoprávněnou výpověď. Obvykle takovéhle žaloby bývají řešeny nebo dostanou se na řadu tak za 4 měsíce po jejím podání, protože i vlastně v zájmu soudu je, aby tyhle ty pracovní spory byly vždycky pořešeny co nejrychleji, tak na mě došla řada tedy za 10 měsíců. Ten soud, já tedy přeskočím, co k té nahrávce, k té se můžeme vrátit potom, ale dostali jsme se teda k tomu soudu. Ta situace byla naprosto nestandardní, co se tam dělo. Soudkyně se jmenovala teda paní Lada Horáková, to si myslím, že dobrý to jméno tady uvíct a zapamatovat si, protože to si myslím, že to jméno ještě zazní hodněkrát. Já jsem si připadala jak Alenka v Říši divů u toho soudu. Tam ta soudkyně prostě neprotokolovala věci, které byly jasně potřeba tam zaznamenat, byly potřeba říct. Jo? Čili byl pracovní soud, moje advokátka tam vyprávěla o tom, nebo říkala, snažila se tam prosadit, že tedy učím 30 let, že mám prostě úspěchy, co se týče vzdělávací činnosti, že ty děti jsou výborně připraveny na přijímací zkoušky a tak dále. A soudkyně na to řekne, že je to irrelevantní, no pro boha, jako co jiného, než že je kantor úspěšný a má za sebou řadu viditelných úspěchů, co by jiného mělo být jako relevantního, jo, pro soudní proces. To bylo... Já teda předpokládám, že místo vás tam určitě nasadili někoho, kdo takové zkušenosti a praxi neměl, nebo ne, nebo jak. Kdo vlastně místo vás dnes učí? Víte to aspoň? Nebo? Ano, učí tam češtinu tělocvikář se středoškolským vzděláním.
Takže, jo, takže tam ty děti byly úplně... Dovedu si představit kvalitu výuky. No, já bych ještě chápala, když tedy si volal pan Kolář s panem Kroupou a rozhodovali se tedy v té ředitelně o nás, bez nás, a do toho byla, jak si teda ta paní ředitelka tam asistovala, tak kdyby tam řekli, jo, v pořádku, Bednářovou vyhodíme, ale máme tady adekvátní náhradu, máme tady prostě studovaného češtináře se stejnými úspěchy nebo se stejným hodnocením, pak bych tomu rozuměla, jo. Ale vyhodit češtináře, za kterým je prostě opravdu řada práce, řada přijatých dětí nebo úspěšně prostě dětí, které úspěšně absolvovaly zkoušky na střední školy, tak se zbavit prostě takového češtináře a nahradit to tělocvikářem s maturitou. Je to absurdní. To je prostě situace, kterou opravdu mi hlava nebere. Takže když teda se dále v tom ději posuneme, tak následoval ten pracovně právní soud a jak to, že teda najednou se z toho stalo to trestní oznámení a ta žaloba. Má to spolu nějakou souvislost, myslíte? Tady bych asi zase jenom spekulovala, nicméně pracovně právní soud jsem měla 27. února a v polovině ledna, nebo tak nějak během ledna, jsem byla vlastně trestně, nebo bylo proti mě zahájeno trestní řízení. Čili na mě to působí a myslím si, že nebudu daleko od pravdy tak, že už k tomu pracovně právnímu soudu, k tomu občanskému soudu, už jsem měla figurovat zřejmě jako trestně obviněná. Jo, jo? Vám to přitížilo. Nebo tak, aby mi to přitížilo. Přitom samozřejmě tohle to by nemělo mít vůbec žádnou spojitost, protože pracovní soud by měl rozhodovat podle zákoníku práce, pokud by mi to mělo nějakým způsobem přitížit, tak už bych musela být odsouzená. Jo, čili, ale myslím si, že už tadyhle to k tomu prostě přispělo, že... No a co teda oni na základě toho, co jste řekla, spochybňují, nebo dali vám vědět, jaké ty části toho, co jste těm dětem říkala, jsou ty závadné? No, nedali. Takže já vlastně v tom obvinění, a to se musím tomu úplně smát, mám celou tu nahrávku z té hodiny, včetně, já nevím, zapíšeme si do třídnice, zvedneme židličky a nedloubej se v nose. A pod tou nahrávkou je, čímž se dopustila. Jo, můj právník samozřejmě to napadl ve stížnosti, protože říkal, to není možný, prostě tam musí být samozřejmě uveden nějaký konkrétní výrok, který by splňoval prostě podstatu toho trestného, nebo skutkovou podstatu, nebo nevím, já jsem... Nelep tu žvíkačku ze spodu na stůl, to asi nebude. To asi nebude, nicméně i toto zaznívá tedy vlastně v celém tom obvinění, protože tam je v podstatě de facto opravdu okopírovaná celá ta nahrávka. Takže jsem obviněná i z toho, že si zapíšeme do třídní knihy. Jo, ale nebyli schopní prostě, nebo nebyli, já myslím, že oni to tedy rychle napraví, ale aby tam prostě zazněl nějaký konkrétní výrok, který mě z něčeho viní, nebo prostě který splňuje, jak se tu podstatu toho hanobení nebo popírání genocidy a jako zatím tam nebyl. No ale pojďme si teda říct, já jsem si tady, abych nezapomněla, tak jsem si teda poznamenala, co v hodině zaznělo. Tak rovnou tedy bych řekla, že co v té hodině zaznělo, tak je doložitelné a ověřitelné v materiálech, v závěrech a v ustanoveních a ujednáních a v mezinárodních světových organizací. Jo, takže to nebylo, že by Bednářová prostě si vymyslela nějaké... Fabulovala, ale prostě řekla jste věci, které byly ověřitelné. V ten moment ověřitelné, dneska už se o nich hovoří úplně běžně, jo, jsou publikovány všude možně, jsou k dohledání, přestože tedy ta cenzura funguje opravdu mohutně u nás a články jsou mazány, tak prostě to jsou věci, které pojďme jsou na to tady. Takže tady asi nejvíc, nebo proběhlo tedy tiskem moje slova, proběhla, že v Kyjevě se nic neděje. Tak
Tam to byla reakce na to, když ty děti se mě v rámci té hodiny, protože to byla diskuzní hodina, tak se mě ptali, že, nebo hovořili o tom, že Kyjev hoří. Úplně vyděšeně představovali si to, že z Kyjeva už je, tak, že z Kyjeva je požářiště a asi nějak, když něco jako když Nero zapál Řím. Takže na to jsem jim odpověděla, že tedy v Kyjevě se nic neděje. A samozřejmě mám velmi podrobnou analýzu, jak k 5. dubnu vypadala situace v Kyjevě. Tato analýza je vydána a potvrzena mezinárodními organizacemi. Takže tento dokument, o němž hovořím, nebo v nahrávce jsem hovořila o dokumentu, kde tam projíždí Kyjevem, jaksi reportérka nějaká autem a hodnotí tam situaci. Mně se ta nahrávka ztratila, já jsem ji zrovna při té hodině jsem ji v tom počítači nenašla, ale jako nahrávku jsem dohledala. Také, ale ta nahrávka není úplně relevantní, tam prostě jenom mapuje nějakým způsobem situaci. Jo, ale v ten čas, v té době, ano, samozřejmě. Jistě nepochybujeme o tom, že nějaké rakety na Kyjev někam na určitou část jejich infrastruktury doletěly jako odpověď na některé akce i protiakce tedy Ukrajiny, ale rozhodně v ten den, v ten okamžik, kdy jste o tom mluvila, už byl Kyjev v takovém normálním stavu. No výhradně pod kontrolou Ukrajinců, tam nebyla už ruská ani noha. Jo, tam Rusové, a já jsem to ale i těm dětem říkala, já jsem tam pracovala v té škole s mapou, kterou vydal ústav pro mapování války na Ukrajině, nebo já si chvíličku vzpomenu, jak se to jmenovalo. Tam prostě vydali mapu, tam bylo jasně znázorněno, kde probíhají bojové, kde jsou bojové linie, kde probíhají boje. Bylo tam naprosto jasně znázorněno, že v Kyjevě se neděje nic, Kyjev tam byl modrou barvou, doteďka to vidím před sebou. Samozřejmě všechny tyhle ty materiály jsem předala policii. Jo, takže tam prostě v Kyjevě se nic nedělo. Je mi líto, ale já prostě na té situaci, že v době, kdy jsem hovořila 5. dubna o situaci v Kyjevě, tak se tam nic nedělo. Musím na tom trvat. Jo. Další věc, teď vycházely i tady na našem slavném mainstreamu články, kde se v Kyjevě stály 3-hodinové fronty na poštovní známky, tak si těžko představit, jak vyběhnu z bungru, jdu se postavit do fronty na známku, pak zase běžím do bungru, to si myslím, že... Jo. Vy jste samozřejmě v ten moment věděla, že v, dejme tomu tom únoru i na začátku dubna tam k určitým akcím ze strany Ruska došlo, protože tam skutečně pár objektů bylo zničených, ale je to o tom, že to bylo velmi selektivní, nebylo to o tom, že by prostě město bylo v plamenech. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, opravdu prostě nějaké těžší, větší boje. Jo, se odehrávaly v Borovjance, v Irpini. Oni to pořád prostě uvádějí jako předměstí Kyjeva, ale to jsou města vzdálená 50-60 kilometrů. Jo, to je, jak kdybychom řekli, že Rakovník je předměstí Prahy. Jo, takže jo, to jsou další prostě věci, které prostě nás pořád směřovaly k bojům do toho Kyjeva, ale ve skutečnosti to tam, kde se bojovalo, to bylo prostě vzdálené na několik desítek kilometrů. Jo. Naopak o těch Velikonocích, tohle bylo těsně před Velikonocima, o těch Velikonocích se posilovaly spoje, autobusy z Prahy. Ředitelé škol uvolňovali ukrajinské v uvozovkách uprchlíky, aby si odjeli do Kyjeva oslavit Velikonoce. Jo, tak to snad už teraz svědčí o tom, jak ta situace v tom Kyjevě skutečně vypadala. Je tam ještě něco dalšího, kvůli čemu si myslíte, že by vás mohli takto obviňovat?
No, dalšího nevím, kvůli čemu by mě mohli obviňovat, ale hovořila jsem tam teda i o tom vraždění ruskojazyčného obyvatelstva, vyvražďování ruskojazyčného obyvatelstva. A to tedy je potvrzeno mezinárodními organizacemi. Ano, ano, tam takže o tom nejspíš se asi jedná jenom o ten Kyjev, kde prostě jste lidem nebo těm dětem jenom řekla... Netuším, opravdu si neumím vysvětlit. Je úplně absurdní, že vás chtějí obvinit z trestného činu popírání, schvalování nebo ospravedlňování genocidy za tato vaše slova, ale my nežijeme v právním státě, sice máme formálně demokracii, ale ve skutečnosti žijeme v totalitě. A zákon a právo je dnes vykládáno pouze tak, aby to odpovídalo vládní propagandě. Ano. A zkušenosti má například Josef Skála a spousta dalších, protože dnes opravdu stačí, aby jste jenom kriticky myslela nebo spekulovala. Nyní už i se běžně v mainstreamových médiích objevuje, že samotná spekulace už je dezinformace a potenciálně to může být trestný čin. Ten případ pana doktora Skály znám. Jako já se z toho opravdu doteďka nemůžu zpamatovat, jak vůbec něco takového se může dít, jak vůbec něco takového. Mě to naprosto pohoršuje, mě to prostě zraňuje, mě to uráží. Nevím, jak to charakterizovat. Prostě pan doktor Skála tam prostě předložil jiný náhled na věc. Mimochodem náhled, který prostě tady byl jako braný jako fakt, jako faktum určité. Pak tedy se to změnilo, že jo, ten pohled na tu Katyni a tak dále, ale předložil to, on je tedy historicky velmi fundovaný, vzdělaný člověk. Je to historik. Má i spoustu dalších materiálů od dalších historiků, akademiků a bohužel, jak je vidět, tak i polemika nad historickými událostmi se dnes trestá. Ale pojďme se vrátit teda dále ještě k vašemu případu. Já fakt prostě nevím, vůbec mě docházejí slova, když tohleto vidím, vždy to se událo na základě nějaké historické polemiky, nějaké prostě fundované debaty lidí z oboru a skončili všichni tři, kteří se zúčastnili té debaty, včetně moderátora, skončili u soudu. Já jsem říkala, to přece vůbec není možný, aby tohle se dělo. Já nejprve jsem to teda považovala fakt jako za špatný vtip. Pak ještě, když jsem slyšela, jakým způsobem probíhal soud, jak byl vynesený rozsudek, jak si soud vzal zhruba 5 minut pauzu a vrátil se s 15-stránkovým rozsudkem, který by nestihl samozřejmě napsat ani těsnopisem. Jsou věci, které prostě... nechci říct, nemá cenu komentovat, ale... Ano, v tuto chvíli má v naší zemi spravedlnost zalepené obě oči. A bohužel teda... zacpané obě uši. No, pojďme se tedy ještě vrátit naspět k tomu vašemu případu. Dokonce i Světový tisk o vás psal, představte si to. Já to vím. Protože i ve Světovém tisku se diví, že tady po těch 33 letech se opět vrací totalita a spousta těch zahraničních komentátorů nechápe, jak je možné, že za toto vám hrozí 3 roky vězení. Slyšela jste o tom, jak se o vás vyjadřují v zahraničí? Jako, ne, že bych to úplně programově sledovala, že bych běhala, pročítala noviny, scháněla články, protože popravdě řečeno, já jsem vůbec jako s medializací původně nesouhlasila, do poslední chvíle jsem zůstávala jaksi v pozadí, ale myslím v pozadí situace. Aha, já rozumím. Ale když už se ke mně vyjádřilo naprosto každý, tak jsem si říkala, že už bych možná k tomu se mohla k té své kauze vyjádřit taky. Dobře děláte, je potřeba taky, aby lidé znali váš názor, váš pohled na věc, protože současná média vám nedávají absolutně možnost se veřejně obhájit a to, co o vás píší i psali, tak to bylo vytržené z kontextu a bylo to přesně otočené tak, aby to odpovídalo jenom té vládní propagandě. A chci se vás ještě zeptat, ty děti v té hodině, když se vrátíme naspátek do té hodiny, říkali, co si o tom, že televize přece mluví jenom tu jednu jedinou pravdu, že televize nelže. To mě samotné překvapilo. Jak jsou na tom dnešní děti z vašeho pohledu?
Děti nečtou. Děti nečtou ani beletrii, nezajímají se, čekají jen na tu informaci, prostě nejlépe jenom z nadpisu, a z toho oni vycházejí. Nejsou vůbec schopní analyzovat, nejsou schopní se zamyslet nad ničím. Jo, jsou to takový pouze povrchní konzumenti. Jo, nevím, jak to jinak říct, ale opravdu jim stačí. Oni se tam teda odvolávali zrovna v té hodině na ČT1, že ČT1, já bych to teda rozšířila o další mainstream média v současné chvíli už, ale že ČT1 přece nelže. No pro boha, to samozřejmě nelže, ČT1, ale objektivní taky není, že jo. Pane Rupůze nemluví pravdu. No, já jsem to hned potom tam dokumentovala například tím Hadím ostrovem, kde nám vykládali všichni média, že jo, to byla taková ta první velká kauza na té ukrajinské válce, jak tam ti námořníci byli pozabíjeni z té bitevní lodě, a teď se toho tady teda samozřejmě chytla všechna média. Jenomže zatímco zahraniční média to během pár dnů dementovala, protože tam prostě k tomu nedošlo, a v době, kdy my jsme tady poslouchali o chodácích zabitých Ukrajincích z Hadího ostrova, tak oni už seděli u svých rodin na večeři doma, tak a poslouchali tedy tady tu triznu za ně. Všechna ostatní média se, myslím tím zahraniční samozřejmě, se k tomu potom tedy nějakým způsobem vyjádřila. Nesnad, že by se přímo omluvila, to jako od mainstreamu čekat nemůžeme, ale zaujala k tomu nějaké stanovisko, ale tady zrovna například Seznam nebo ČT1, ty to nechali tak jako plynout, vyšumět. Jo, a to je prostě mraky věcí, kde opravdu se nedá hovořit o objektivitě toho tisku. Řekněte mi, je to téměř rok, nebo vlastně už to byl rok, teď je to vlastně přes rok, co se ta událost stala. Myslím tím to vaše vyhození z práce díky tomu, co jste těm dětem řekla ve třídě. Jaký to má na vás dopad? Sehnala jste třeba práci od té doby? Už učíte někde jinde? Nebo jak to vlastně je? Vy jste teď v takovém tom mezičase, kdy teda jste obviněná, ale zároveň by se měla teda prokázat z největší pravděpodobností vaše nevina. Máte nějakou novou práci? Jak se to na vás podepsalo, tohle všechno? Nejen na mě, ale samozřejmě na rodině, protože člověk má nějakého manžela, má nějaké děti, má rodiče, kteří prostě na všech, jo, začaly mi chodit nenávistné dopisy úplně teda v úvodu. Samozřejmě musím říct, že většina teda lidí mě podpořila. Jo, sice potichonku, aby moc jako nevyčnívali z davu, ale podpořila. Ale nicméně chodili i dopisy, kde mi třeba vyhrožovali smrtí, jo, protože ono velmi lehce potom, když už se zveřejnil můj obličej, jméno, zaměstnavatel, tak už pak byla velmi lehce dohledatelná, teda samozřejmě i adresa, jo. Takže jednak teda z tohohle toho hlediska to bylo teda celko jako nepříjemný, neúnosný. No a co se týče té pracovní stránky, tak tam vůbec nemám možnost jako najít zaměstnání. To jméno moje je tak prostě zprofanovaný, tak mi to ublížilo a tak mě prostě proflákli, že já prostě zavolám kamkoliv a jenom se představím Martina Bednářová a z druhé strany hrobový ticho. Já vždycky si říkám, to jim zavolal krokodýl nebo tygr, nebo já nevím, prostě. A pak řeknou, no nezlobte se, prostě zrovna před minutou jsme to místo obsadili, takže teď tady zrovna byla. Teď tady zrovna, ano. Aha. Nicméně, když pak mluvíte s těmi řediteli škol soukromně, tak vám tu podporu vyjádří. Řeknou, ano, my víme, situaci rozumíme, hrozně vám fandíme, ale bohužel nemůžeme jinak. Takzvaně si to nelajsnou. Nelajsnou.
Ona ta spravedlnost má bohužel dnes takový dvojí metr. Na někoho se vztahuje, na někoho ne. Když vemu případ třeba toho starosty z Řeporyjí, Pavla Novotného, který doslova říká o tom, že Češi nebo české ženy a děti by měly být podřezány a nic se neděje. Naopak dostává prostor v médiích a vy se zmíníte o věcech, které se nakonec stejně ukázaly, že jsou pravdivé, nikoli v dezinformaci. Tak za to máte v tuto chvíli na krku obvinění z popírání genocidy. Ten seznam mě docela zajímá, protože víme, že zásadní problém máme v médiích. Média jsou pokřivená a sami tu realitu pokřivují. Jak se k vám choval seznam? To by mě docela zajímalo. No tak seznam byl právě ten, který tuhletu kauzu vynesl na povrch. Úplně, no, samozřejmě, jak se choval seznam. Co k tomu můžu říct? Tak nahrávku z té školy, ke které se dostal, tak ji zmanipuloval, sestříhal. Z 18-minutové nahrávky vytvořil 4 minuty, pořádně to ozvučil, aby to znělo imperativně. Samozřejmě ty potřebné pasáže, které potřebovali a tak dále. V současné chvíli vždycky se sem tam na seznamu objevím, když potřebuji něco o sobě zjistit, tak si vždycky jako pustím seznam, protože ty nesklamou. Nicméně oni nejsou schopní vytvořit ani pravdivý nadpis. Jo? Tam čtu učitelka, která popírala válku na Ukrajině. Jo? Jako v Kyjevě se nic neděje a popírala válku na Ukrajině. Proboha, tohle čteme. To nikdo nepopírá, jo, že to je válka. No samozřejmě. Já jsem říkala, možná stačilo třeba přečíst si opravdu nějaký články od seznamu o těch médiích a o tom odklonu od té reality a ušetřila bych si celou tu hodinu, která se tedy tohodle toho týkala, protože prostě podle těchto těch polopravdivých věcí si potom ty děti vytváří svůj světonázor. To prostě já celý život učím nebo rvu do dětí, aby si obstarali vždycky co nejvíce informací, aby prostě nad vším přemýšleli, aby kriticky, aby čerpali z co nejvíce zdrojů. A seznam neustále vytahuje na světlo moji kauzu, bohužel nepřichází vůbec s ničím novým, protože ono v podstatě se jako nic nového neděje. Seznam mi vyčítal, že jsem manipulovala 30 dětma a postarají se o to, aby tu nahrávku rozšířili tady mezi 10 milionů lidí. takže to je takový prostě maličko. Tak já vám držím palce, ať ten váš boj za tu pravdu vyhrajete a doufejme, že spravedlnost opět otevře oči. I když, jak říkal Karel Havlíček, za pravdu je dvojí sazba, jednou pomník jedna vazba. Ano. A kdo jí řekne dřív než čas, tomu pravda zlomí vás. Tak ano. Já vám držím palce, aby vám vás nezlomila. Uvidíme, budeme to dále sledovat. Děkuju vám.